Pátráme po 71-leté paní Boženě Zapalačové z Karolinky. Pohřešovaná je 156 cm vysoká, je štíhlé postavy, má bílé rovné vlasy. Na sobě měla v době odchodu oblečenou růžovou halenku, černé plátěné kalhoty a má u sebe zřejmě černou kabelku a dále zelený svetr. Pohřešovaná trpí Alzheimerovou chorobou. Kdo by nám mohl k pohřešované osobě sdělit nějaké informace, ať neprodleně kontaktuje linku 158 nebo kteroukoliv policejní služebnu?